První změna nastala na začátku roku, kdy kostel přešel ze zprávy památkového ústavu v Telči pod České Budějovice. Nyní je další dění na zelence v rukou Brněnského biskupství. To připravuje veškeré materiály pro podporu žádosti o navrácení památky UNESCO, která byla církvi odebrána v roce 1953. Pokud by tedy biskupství požádalo někdy, řekněme, v první polovině tohoto roku o navrácení, tak stát má potom na vydání dalších šest měsíců. Komunikace s vedením NPU České Budějovice je podle Záleského velmi vstřícná. Památkový ústav počítá s předáním a nutné personální změny již nechal plně v režii zámecké farnosti. Kateřina je naše farnice a má k tomuhle místu velký vztah, takže to je, to je bych řekl, první velké plus. Nyní je zaměstnankyní Národního památkového ústavu České Budějovice. Předpokládáme a těšíme se, že potom bude zaměstnankyní tedy biskupství a bude tady nadále pracovat i ten tým, který ona si teďka tvoří. Kateřina Šedo se funkce kastelánky ujala 1. dubna. K poutnímu kostelu má silný osobní vztah. Díky tomu zcela změnila koncepci prohlídek pro veřejnost. Páteří prohlídek bývalo video o Zelené hoře. Šedo nevylučuje využití materiálu v budoucnu. Nyní se však snaží o osobitější přístup a větší komunikaci s návštěvníky. Snažíme se lidem ukázat nejenom interiér kostela, ale i exteriér, protože vlastně celý poutní areál se skládá nejenom z kostela, ale i z ambitu a prostoru mezi ambitem a kostelem. A Santini to takhle plánoval a celé to má symboliku a celé je to propojené. Prohlídka začíná před areálem. Lidé se poučí o historii místa a vazbě na cisterciácký klášter. Následně zjistí funkci ambitů. Až poté vstoupí do samotného kostela, kde mohou nově vystoupat i nadříve nepřístupné ochozy. Kateřina Šedoby ráda zachovala i kulturní a duchovní využití místa. Určitě bychom chtěli do budoucna zachovat turistickou přístupnost areálu, chtěli bychom dokonce i rozšířit kulturní akce. Památkový ústav dal zelenou farníkům, kteří se na převzetí zprávy památky připravují úklidem a mapováním potřebných oprav. Úklid je nyní umocněn blížící se poutí. Ta proběhne na Zelené hoře v druhé polovině května. Každý rok s farníky muži i ženy tady oprašujeme práh po zimě. Domluvali jsme se s panem ředitelem Národního památkového ústavu, že souhlasí s tím, aby se už udělali drobné změny. Tou první bude oprava podlah v zákristy a vybudování zázemí pro duchovní. Následné nutné opravy by měly být postupné a Především průběžné. Přesnější koncepce zpravování a využití jedné z nejvýznamnějších českých památek je zatím v přípravách.